A karambol S, ze zkrátka Schneider je od 6. tatící Byl moc unavený. Karambol Jo. Ne, tohle je lepší. je holandský teplokryvník KVPR, hřebec po osi karambol, aby jsme tam ve čtvrtek jeli, to asi jo. Já bych ho nechal jít do 110 a pro ty malý koně. Asi máme to dát. Bylo lepší. No je to jedno, tak už je to, už si rozvěstí, už je na tohle. Já se zdaně musím zeptat, ale myslím, že jo. Už jsme tam vzali ty mladý úplně. No. Je tam set nějaký? Jo. Tak to asi to tam pojedeme, no. Jo, tam pojedeme. Benzo a Kula a Benzo. Nebo třeba by šel jen jeden parkour, nebo by tam ve čtvrtek ani nejel, že jo? Teď on toho má nezávoděnýho mraky. Já se dovolím si zdaně, jo. Jo.